Ahoj lidi ve spolek, tak tu jsme zase u robotů. Koukám se, co tady máme, jestli mě někdo zaznamená, že ty mě asi robotí do klanu. Tak, co máme za úkoly? Máme tu něco novýho. Kryl komponenty. Právě. Tak, skončil mi výzkum. Tak, a já bych potřeboval zase zapnout výzkum. Teď máme tady Natašu. A jelikož je na dálku, tak tím může zlepšit určitě takový útok na blízkost. To jsou tyhle dvě zbraně, tohle je teda i na dálku. Tak, 8 hodin, tak mě to už asi dneska nic nevylepšíme. Jsme tu bedník. Máme 43 zámků, to buď můžeme 4x otevřít tuhle bednu, a nebo si můžeme navzbírat tu stovku na tohle. Po případě 1000, ale to by trvalo hodně dlouho. Tak dáme bytu. Vykmeč, nějak taktika, záleží taky trochu na mapě, snad se nám to rychle pustí, já jsem většinou zvyklý, pokud je nějaká mapa, kde se bojuje na větší dálku, tak si brát samozřejmě jako první Natašu, ano, fajn je takhle odstřelovat na dálku. Koukám, že jsme tým 4x4, takže určitě je dobrý jít do grupy. Dobrý, jsme se dočetli 5x4. Jít sám, no tak tyhle velký roboty, tyhle dva jsou docela odvážní, že do něj jdou, já sám se do něj bojím. A je fakt, že ta Natasha je na dálku, tamhle jde na nás pavou, ten nás odkouří všechny. Jednoho. Vidíte, jak mu nezvedu ho dolů, prostě nebáte ho. Jdeme na něj vždycky takovou, co by bylo, aby jsme ho neopustili. Tohle robot má pod kléčkem samoregeneraci. Kdy si můžeme takhle po stisku kléčka doplnit život, zase až potu jakoby šedivou kolonku. Jo, to co je už šedivý, to už doplnit nejde. To už je zničený na tom robotovi. A samozřejmě stojí to baterie. Jo, to jsou ty zelený, co sbíráme. Máme tady problém, že tu máme dva pavouky. Takhle stojí, tak to na něj napálíme. Jsme tady trošku zavřený. Tamhle vzadu, co se nehejbe moc. Je to dobrá.
trochu jsme ho trefili, tak jestli ho trefíme takhle dobře ještě jednou, tak ho zabije. To je asi někdo jako já s Natašou, který odstřeluje na dálku. Koukněnky, ale jo, tak jedno jsme sejmuli. Bojím tohohle pavouka, ten nám jde do zad. Chce nás odklíčit. Myslím, že bychom měli jít všichni do toho vždycky. Zkusíme to napálit před. Čas prohráváme o 2 kily. Koukám, schoval se k němu kamarád. Malej pindia. To měl koupit. Tak
se mi taky něco povedlo. Takhle použít ještě tohle, tak tady trochu na nás naběh. Chtěl bych, aby jsme do něj aspoň dva. Dobrý, pojďme na něj. Tak ti jsem moc nepomal, kamaráde. Ty jsi zůstal sám, jo? Nebo jak to je, chlapi? Nemůžu skákat, to je blbý. Tak do páně, že se přejmu z tohohle. Nemá život. Tam na toho zádu aspoň. Jsem zůstal jedinej naživu, nebo co to má být, sakra. Oni o mě nevěděj. Oni o mě fakt nevěděli, že jsem tady. Teď už o mě věděj, tak a je to. Opravdu jsem zůstal sám. Tak tím to stížíme, že se objevíme, pokud možná co nejdál od nich. Aspoň jednoho bychom měli ještě na trh sejmout. Nebo že se jim tak. To je skákavka tenhle. Jo. Hotovo, čas. Tak jsme prohráli. Ale zůstali jsme nejdýl, takže bychom mohli dostat nejvíc věcí. Tak, tady vidíme, že běží operace. Tak a hned dáme další hru, to nezdržujeme. Uvidíme, co nám to dá za mapu. A podle mapy se rozhodneme, jakýho robota. Tak jsme začínali s Natašou, protože jsme si vybrali robota na dálku. Tak a město, tady bychom měli vybrat asi spíš těžkou techniku. Tahle mapa na dálku není moc dobrá. Opravdu vyplatí vyřat to takhle ve skupině, když někdo vyleze mezi barákama, tak možná řezat. Tady se nevyplatí poskýtat, tam teď ani prvníma se nevyplatí. Vidíte, že té palou se bude mít docela rychle poskýtaný, ale stejně má. Nevím, jestli se mu to vyplatí. Nevím, jestli nemám ten pod pro nás. Tam nějakou vyzboku od CV, tak se to nechce, to bude moc vyskolá. Dorovnáme. Tady nás zbombarduje z boku. Nejvyšší čas je utíct, aby mu někdo pomohl. Ale ne, ten dneska je uskočím ty. Musíme tu natačit.
musím taky kivo. Tady nemám zabraný vod, tak to, jo. Tady zase nůžky. Pošlem mu tam dárek. Trochu to koupil, tak dobrý. Ten má rakety, to navádí. A Pavol k nám jde, tady do prostředka. Tak, už je to ve středu. Na věže, tak se povedly 2 kily a jedno zajmutí. Tak, dostali jsme tady hvězdu za operaci, takže si vyzvedneme odměnu. Tam 120, to nemáme zlato. Tady máme stříbro, zlato a platinu. Hold, tam nezbyde nic jiného než zase jít bojovat. Na to, že byste rozhodně pozdě, tak je hodně hráčů aktivní. Průměrná čekací doba je 16 vteřin na zápas, což je dobrý. Tady bychom si zkusili vzít tak Natašu jako první. Tady Nataša je k ničemu jako poslední robot. To je velká mapa.
ten laser ten je dobrý, koukám. Ten se tam přesuji za tím laserem, ten můj. Tak co? Koupíš to, tyjo. To nabiju. Brání. Tak, jdem teda někoho na dálku. Jdem tam. Máme taky nějaký styl. Vypadá, jestli budeme mít filmy. Ale umří, protože má žádný život a brání to tam, že úplně živí ty nechty. To je moc daleko. Jo, a taky se s tím nejvíme, to je zase... Tak asi bude po mně a je to. Tak, tam se měl stoupnout. Ne. Ty jo, ten nese štít, tak on má zesílený armor. Teď by bylo lepší opravdu štít. Tamhle ten načatej vypadá dobře.
Stará essa barra, tá com a minha poção. Descendo até onde ela é. Então tá no meu poção. Será que ele também vem cá não? Ele é limpo. Tá em mala aí, velho. Tá acontecendo uma frente. Pouquinho aqui, de volta. Ah, é só. Tá mais nada. Aquele jeito. Não parece que eu não sei, né? Tak, splnili jsme nějakou odměnu. Tak, tady honor, to bude za chvíli už splněný. Tak jdeme dál na to. Tak se nám vůbec nedaří vyhrávat, takže nemáme žádný zlato. Takže nemůžeme vůbec urychlit vývoj. Vývoj výzku. Jelikož se nám nedaří, tak já možná zvolím jinou taktiku, že vemu nejdřív opravdu útočního robota, ne? Ne tu natašu na dálku. Abych jim dokázal pomoct. Tady určitě se vyplatí na dálku. Tady Nataša je k ničemu, pokud se schováte dovnitř. Takže určitě se někdo dovnitř schová. A někdo se schová naopak na stěnu. Ale všichni jdou pryč, já bych měl zajmout tenhle ten bod. Tuhle věž. Tak když ji nezajmu, tak to evidentně nikdo jiný z týmu neudělá. A pokud ji zajmu, tak bychom měli šanci mít 3 lidé. Po jednoho hráče mím. Tam mám ještě robot. Pěkně má nějaký kanón. Je doplnit, jo. Já na ně ještě nedostřelím, protože mám zbraně má. Teď ho takto trefuju. A on má opravdu silný ten kanál. Takže ubírá hodně života. Takže někdo do boku. A on má utilitu, kterou mě nejde zaměřit. Pouknu to. Ale ten vypadá, že opravdu kvůli nohy vypadá. Tak to je hotovo. Tak to je dalšího, kamarádi mi vůbec nepomohli. Jo, tady je nahoře na střeše. Oblíbený místo. Come on.
schovávat takhle za ty palouky, který mají ty energetické štíty. Jo, kamarád mě tady chrání, je to super. Sám do čtyře. Tady je pavouček, to ne. Tak, základní pravidlo, měli bychom to pálit tady do toho, co nemáte. Tak, ty jo, na vodku, to je pavouka, čerý. Nevím, kolik nám se zůstalo, ale potravy nám zase. To se nám povedlo trochu. Ještě zajímám ten maják. Ten má lasery, ten je přesný. A jsme to asi prohráli. No jo, zase ty běže. Tak, propadli jsme se asi v lize dolů. Jsme špatně hráli. Tak, splnili jsme další úkol. Honor. Takže jsme na odměnu. Tak, zkusíme další hru. Otevřeli jsme kolik 50 klíčů, to je málo, ale tady jsme dostali brnu. Se stříbrem, tak super. Tak ještě zkusíme jeden match. A jelikož asi nevyhrém, protože jsme nějaký opravdu asi slabý. Takže o tom hrajeme dál. Hrajeme jí dál, ale hrajeme jí jako krátkou dobu. Takže máme relativně slabý zbraně a i ty roboty. Do nějaký doby, kdy všichni hrajou. Jen zkusit, tady o nic nejde, zkusit znova.
jsem říkal, dáme poslední hru a uvidíme, to dáme, anebo dneska skončíme s tím, že prostě dneska máme smůlu na lidi. Hrajeme se samýma silnýma. Tak jsme měli slibně rozjetou tu obranu. Bohužel jsme tam všichni umřeli a oni mezi tím posbírali ty věže. Tak šup šup. Šup šup, pak to není moc dlouhý. Tak. Zase město. Město nemám rád, takže dáme nějakou hopsavku. Tenhle robot umí skákat. Ale ne, ale tak tohle je hodně špatný začátek. Byl jsem tam sám a teď, když jsem je tam dorazil, tak tam přijde ode mě možná kavalérie a vylikviduje to tam. Už by mohli ti lidi pochopit, že tady se nehraje na to, kdo sejme víc robotů, ale kdo opravdu jde a zabere ty věže. Protože kdo má ty věže, tak prostě má strašnou výhodu. Tak si bránit prostě. Jdem do něj, tak ho snad sejme. Žádnej modrej. No, to je výraj. A ještě mají vkázací roboty. No, to je. Tak můžem jenom utíkat. Dobrý, konečně taky jsme někoho zničili. Ale hotovo. Ne, tohle nejde. Bohužel, dneska vám nechází žádný útěství. Máme proti sobě jenom silný. Silný roboty, silný tam zbraní má. A hlavně hrajou ty lidi, hrajou jako tým, no. To jsou u sebe.
kterou jsme pobili svojím hrámi, tak si mohli zvolit něco. Tak určitě se musí objevit někde jinde, nějak se objevit, aby ho hned zabili. Nic. Dneska se mi to nedaří. Posuje mě to do týmu, který jenom prohrává, takže uvidíme se zase někdy příště. A mějte se a dobrou noc.